Krásný dobrý den, vážení přátelé. Dnes tady představujeme prášky na praní na přírodní bázi a chci se tedy zeptat, co je na těchto prášcích na praní super a v čem jsou inovativní a nové. Naše prací prostředky jsou jedinečné právě složením, protože na trhu neexistuje jediný výrobek, který by byl třeba jenom podobný tomu složení, které máme my. A máme vysoké obsahy právě saponinu z čajovníku, z mídlových ořechů, máme tam extrakt střezovce, mydlokloru, břečí. A v tady těch pracích prostředcích vlastně nejsou ani žádné chemické složky, žádné chemické stabilizátory, konzervanty. A to je hlavní důvod, proč jsme vlastně tady tu řadu vytvořili. Protože víme a věříme, že práce dá zdravě bez tady těch chemických složek a dá se prát opravdu efektivně. No a teď by mě zajímalo, pracovali jste nějak s esenciálními oleji v rámci obsahu tady těch pracích prášků? Máme právě v pracím prášku Univerzál, to je prací prášek, já ti ho tady můžu ukázat, prášek na barevné prádlo, můžeš s tím samozřejmě prát bílé, barevné, ale i černé, protože on tím, že je na bázi vlastně extraktu, tak je velmi jemný svou strukturou a krásně se rozpouští. Takže když jsme dělali zase testy, že jsme je dali do vody a testovali jsme spoustu různých produktů, které na tom trhu jsou, tak tady ten prací prášek se úžasně rozpouští. A nemusíš mít teda strach, že na tom tmavém prádle by si měla nějaké skvrny. A zároveň tím, že tam nemáme žádné plnidla, vlastně ti nezůstávají ani žádné zbytky toho pracího prášku, jak třeba mnozí z nás známe, jo, že když jsme prali v těch běžných pracích prostředcích, tak jsme si nemohli dát na černé prádlo normální klasický prášek. Takže tady ten Univerzál a ty ses mi ptala na esence, takže tady jsme dali vlastně S33 a jednak je to teda na to krásné provonění a jednak je to vlastně takový konzervant, dá se říci, i když detergenty to úplně nepotřebujou, ale zakonzervuje nám to vlastně přírodním způsobem. Pak tady máme druhý prací prostředek a to je prací prostředek na bílé a stálobarevné prádlo. Tady je Bevit Washing Powder White a zde jsme použili vlastně esenci lemon. 33 směs najdeme i v podpůrném pracím prostředku, který se jmenuje Booster Extra Strong. Toto je podpůrný prací prostředek, který můžeš použít jednak na předpírku nebo na předmáčení prádla, nebo to můžeš dát jako součást pracího cyklu, kdy použiješ třeba univerzální prací prášek plus tady ten booster, anebo to můžeš použít jako samostatný prací prášek, takže budeš dávkovat tak jako běžného pracího prášku. Tady na ně je velmi zajímavé to, že on velmi efektivně odstraňuje skvrny. Je to vlastně podpůrný prostředek, který nám pomůže především třeba s těma biologickýma skvrnama. Takže věřím, že své místo najde v každé rodině a bude velmi oblíbený. A čtvrtý z těch pracích prostředků máme Oxygen Active, ten je na bázi aktivního kyslíku. Tady parfumace není žádná a tady ten prací prostředek bude určený k odstranění odolných skvrn na bílém a stálobarevném prádle. A takže tady ten prostředek si vlastně zase dáme do nějakého lavoru, zalijeme teplou vodou, čím teplejší, tím lepší. Samozřejmě musíme zohlednit, na jakou látku to dáváme, kolik snese. A vlastně formou aktivního kyslíku se nám krásně odstraní skvrna. Udělali jsme s tím spoustu testů a jsme neskutečně nadšení. A tady těch pracích prostředků na bázi aktivního kyslíku najdeš na trhu velkou spoustu, ale my jsme tam přidali úžasné suroviny, které naopak jako ještě podpořily ten aktivní stav vlastně, nebo tu aktivní fázi toho aktivního kyslíku. Takže jeho účinnost je opravdu neskutečná. A další vlastně prostředek, který jde dnešním dnem na trh, tak je to čistič pračky. Tento vypadá takto a máme ho ve dvou verzích. Máme to 250 gramů anebo 500 gramů a 250 gramů je vlastně jedna dávka na vyčištění pračky. Je to unikátní složení, takže on efektivně vlastně vyčistí veškeré záhyby, odstraní zápachy, odstraní ty povlaky, zbytky pracích prostředků, takové ty mazlavé věci, nabourá ti vodní kámen, a dokonce krásně, když jsme testovali, tak krásně vlastně odstraní i takové, to si dělají takové jakby prstýnky z opadové hadice, jak je tam vlastně ten žebrovitý tvar. Takže i tady to vlastně dokáže krásně odstranit. A tady ten prostředek je úplně nejdůležitější a bez něj bych určitě nezačínala prostě prát v Bevit, protože
Ať už jste používali jakékoliv prací prostředky, tak rozhodně si vaše pračka zaslouží být dokonale čistá a už přejít vlastně na to zdravé praní. Tím, že naše prací prostředky jsou velmi účinné a silné, a tak se vám může stát, že když byste pračku měli zanešenou, tak by se vám mohl časem vlastně uvolňovat ten nepořádek, který tam v tom máte, a to určitě jako tady ten efekt nechcem. Takže doporučuji minimálně dvakrát, ideálně třikrát za sebou vyčistit si právě pračku a potom začít s těma našima prostředkama. No, proč je tak důležité, aby lidé se zabývali tím, co je v pracích prášcích? No já se přiznám, že já jsem to třeba neřešila roky, až když se mi narodila vlastně dcerka, která měla atopický exém 7 let a my jsme se velmi, velmi trápili, měli jsme ho fakt agresivní a já jsem úplně náhodou vlastně přišla do styku s někým, kdo mi odkázal na to, že vlastně bych měla změnit praní. Ukázali mi vlastně nějaké takové základy, na co se dívat, nedívat. Já jsem to potom zašla do hloubky studovat, zašla jsem studovat každou jednu chemickou látku, která v těch pracích je obsažena. A za mě teda nám úplně největší problém dělal právě formaldehyd, který je obsažen vlastně v hodně prášcích, které se běžně prodávají na trh. No ten formaldehyd se totiž aktivuje teplem. A takže když někdo má třeba atopický exém, nebo má třeba i astma a špatně dýchá, většinou se tady ty problémy projevují více na večer třeba, když se zahrabeš do té peřiny a vzniká tam to teplo, tak tam vznikají právě takové ty silnější reakce. A nebo, jak se říká, že ten exém se ukazuje nejvíce třeba na podzim. Tak to není úplně, si myslím, tím obdobím, ale je to právě tím, že začínáme vrstvit to oblečení a zahřívá se ten formaldehyd a jde nám do těla. No a pokožka vlastně přijímá 60% všeho, co na tu pokožku dáváme. A u těch dětí je to až o 50% více, právě proto, že mají tu pokožku velmi citlivou, tenoučkou, teprve se jim vyvíjí. Takže takovým tím naším největším posláním je vlastně přeučit ty maminky, aby přestali používat tu chemii, protože je naprosto zbytečná. A dali těm dětem opravdu tu péči, kterou si zaslouží. A nemuseli vlastně už se potýkat se zatoxikováním toho těla jako takového. Protože ty toxiny samozřejmě, oni se nemusí projevovat. Některé maminky říkají, nám to nevadí, nic se nám neděje, já už tom peru 30 let a nic se neděje. Jenomže my, jak si ty toxiny pořád skládáme do toho těla a pak přijde jednou taková, víš, taková ta bombička psychická, jakákoliv, tak to tělo nám to potom spočítá a pak teprve pochopíme, co jsme si všechno do toho těla zanesli. A ta pokožka je jako velmi důležité téma. Jo? Můžeme se bavit o potravinách, ovšem, že si můžeme hlídat vlastně ty toxiny tímto způsobem, ale ta pokožka do sebe vlastně nasává opravdu velkou spoustu. Tam jde hlavně o to, že pokožka je vlastně náš největší orgán v těle, tudíž ano. Má největší absorpci taky. Teďka poslední otázka, taková ožehavější. Vlastně ty prací prášky oproti běžným práškům mají trošku takový diference v používání, tak určitě doporučujeme taky divákům, když si zakoupí tyto prášky, aby četli návod. To je absolutní základ, aby věděli kolik a jak, protože to není jako běžný prášek. Takže v čem je trošičku, nechci říct zádrhel, ale v čem je trošku jinakost? No, aby to prání bylo opravdu efektivní, abychom nemuseli používat tu chemii, aby se tam vlastně mohla projevit ta plná síla té přírody, tak my máme vlastně ten prací prostředek v takové velmi jemné formě. Já ti ho můžu tady ukázat a bude velmi důležité a budeme na to hodně poukazovat, aby jsme se naučili prát správně. Jo, bude to opravdu o přeučení, protože běžně dáváš prací prostředek vlastně do zásobníku. My tady zásobníček používat nebudeme, protože k tomu nám slouží odměrka Bevit, ta je takhle nádherná brandovaná. A my vlastně nasypeme ten prací prostředek přímo do toho dávkovače. Ten dávkovač vložíme do bubnu pračky a na to budeme dávat právě to oblečení. Dává se pouze 20 až 50 ml, záleží, jak máš tvrdou vodu, jak máš špinavé prádlo, takže v návaznosti na to se budeš držet té dávkovací tabulky. A právě protože se toho dává tak maličko, tak by se nám to zase z toho zásobníku všechno
nedostalo do té pračky tak, jak bychom potřebovali. Takže rozhodně bude potřeba změnit návyky. Takže tento dávkováč určitě zakoupit společně s těmi pracími prostředky. Dále máme odměrku, takže pomocí odměrky dáme do dávkovače, dáváme do pračky. A pak tady máme kyblíček, tady to bude taky součástí příslušenství k praní. A tento kyblíček vám velmi doporučuji, abyste si koupili ke každému pracímu prostředku, protože jak víte, tak naše prací prostředky jsou kilové. A tím, že vlastně obsahují vysoké procento saponínu, který je velmi jemný strukturou, tak je i náchylnější na vlhkost. A my jsme to právě vyřešili tak, abychom nemuseli vlastně do tady té krabičky dávat ještě zvlášť plastový pytlíček a tady, jo, z ekologického hlediska. Jsme se rozhodli, že vlastně koupíme tyto kyblíčky, ten si zakoupíš jednou a vydrží ti, já už ho mám doma třeba 6 let. Dělali jsme to právě v té verzi tak, abychom mohli mít hermeticky uzavřený ten prací prášek právě v takovém kyblíčku. Takže na to bych chtěla hodně upozornit, až půjdete dělat tu první objednávku, nezapomenout na dávkovač, odměrku, kyblíček a samozřejmě začínáme čističem pračky a pak teprve můžeme prát. Tak to je naprosto senzační a co tedy na závěr? Starejte se o své zdraví i v rámci své pokožky asi. Určitě a já se těším, až nakazíme vlastně tou novinkou spoustu maminek a že přeučíme a až budeme mít ty první bevyťátka, ty naše miminka, které už nebudou muset zažívat vlastně a požívat vlastně tělem tu chemii. Super, takže zdraví zdar a hlavně ať se tvoje dílo daří. Měj se krásně, ahoj. Měj se taky krásně, ahoj.